Hot touch, dilly. Give me my sword. Give me my broadsword. Arby si tak jak minulo, hej? Keď nebudeš stíhať, ja idem opravať. OK. The stretch. Okay, let's go! God damn. Okay. No starting music, let's go. Ani bedry nemám. Jibí. Jaký jsou ty? Modrý. Dobré, specialky mám si brať, či? Jo. Modrý jsou úplně outside. Berem prvý barel. Trefil jsem něco. Oh shit! Masti se dívejte. Datujem za nich. OK. Bude hodně děra. Připravte se na pravé. Padá nám predné. Mám to chytat? Ne. Pravé děla. Ne. Nast. Tu zadnu. Lalko, nahráváš, jo? Mhm. Nevermind, vystřílej. Chybou.
doprovodili. Jep, nemám ho, vidím. Dostal jsem one ball. Ty běž nahoru už. Jep. Ještě se zvědět Johnnyho. No jo, no, no, lokuju candle line. OK. Jsem dead. Já tě rozvednu. Máš ještě nějaký kormidlo nebo ne? No, úplně vzadu jsem. Jsme dead lost. Katou nás. Ty, já jsem levej, to je hrozný. Jeden dead. To fallen na Angels tohle. Aha, Fire XD. Pojďme zvednout, pojďme zvednout mid, předek, předek. Já bordím. Už to už budou nadělat. Jenom to zvednout a vystřílet, dili. Má hit, double hit mají tam jeden. Vlavo bude angle. Další má hit. Máte klobu, jestli máte. Nabijem a blunderbom u karbisinu. Tak jsem dead. Balím. Máš. Já mě taky zajebali. Já jsem taky dead. Skatl. Či? Já. Tohle se nedostanu, kurva do. Co nás čeká, tyhle. Je tam asi někoho hostil sparmili, ty vole. No, 100 minus to, možná ještě něco vymyslíme. Před náma Sofia loví. Další. Kribol. Rozli jsme angle. Mám harponou pravou? Ne. Hit lab.
viděli, jak dostřílíš, tak budeš opravovat, jo? Jdem. Dobrý, běžte nahoru. Dobrý, modrá. Máte tam aj, blunderbomby a i činči, tak si je vemte. Zondat, mimo ledě. Potřebuju zase, aby si šel opravovat, Dili. Víš, co jsou nejdál ty díry, no? Já vezmu tady ty. Tak, kde je ta díra? Tak, do piče. Já mám přetáčet lova. Nějaký díry vepředu. A mrtvej zase. Už ano. Já nemám blank už. Piče tohle. Jo, je na žebříku. Mrtvej. Jsme mid.
parka, jenom budu tam prorvete. A je prostě štíl, ne? Ale to sa furt dalo hitovať ináč. Prečo si nestrelali? Tam doľava, keď vytočíš ďalo, tak to padne na kapitánku. No, dobre, ešte raz a trošku lepšie. Let's go. Raise mid. Yep. Jem. Yeah.
Aj front, ok? Aj front. Ahoj. Na ľavo sa pripravte. Čo? Question mark? Môžeš. Iba jedno. No, to katnou, katnou, nebo nad ramnou. To nestíhame. Je pravou, či? A ešte na harpune. Vyhodili ma. Pekne. Doplával. Má hit za harpunou. Má hit na diele jeden. Vpravo, loď. Čekne ten... To spratíme a pred nami sú žolty. Chci rebolnúť. Tankujeme kameňom. Nice. Bacha, neumře to. Budú vľavo. Alebo ne. Dobrý to dělá, opravte masty. Pred mi OK. Mid OK. Vred mi OK. Zelený nás budú. Zelený. Ozajové. Ou, čo ti jebe. Otáčal som pachtu, sorry. Rock strat. Mhm. Žádná díra. Šiprak by vyjebám. Harpuna doľava. Rudy. Dávam. Do zeme, do zeme. Ťahaj. Tam není to. Skúšaj, skúšaj. Dobre, to nič. Poďte plachtu. Dobre, ťahaj, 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 ťahaj. What the fuck? Dobre, get ready vpravo. Vyhodili ma. Johnny Berhelm. Na sračku. Mne biebou taký. Dele je down, máme v řeči. Je to srovnaný holka. Vytáši. Mám to čapnout? Mm-hmm.
gribol. Spravo modrý. Sú tak za kameňom, ale... Dobre, vpravo žltých, rybo. Kamo tie kamene tu na do... Poď tu blandru. Na to bude kristála. Hitmark. Dvojka si živí. Hitmark. Rybol. Tečeme. Ja som veľa. Berem byl. Keď si rýbol, keď sme s tým šutrem. Takto. Oh shit. Pravo modrý. Stalo. Ale ťa to prehodilo z tvojho na moje dielo. Som dostal vláček, ty kokos, to je vás pravo. No ani dielo mňa nechá nabíc. Smrdy mas. Okay. To je malo, kde mám. Skato. Prečo si fajtiť okolo tady toho šibreku vyjebanýho? No ja my sme sa tam museli nechať strašne to sandwich, no. Jenom díky to, kvôli tomu, že sme tam boli proste zajetý nejdýl. Hostil, kvôle, hostil strat. Chceš plak ty? Áno. Tam nás bude nouzaj vod. Praise mid. Front taky či? Modrých, modrých zatiaľ, modrých zatiaľ. Máme sa letý žltý? Žltý, žltý už. Na hostel, ne? Mondry. Ja
zelený. Držte mástik. Se nosedivujem. Hostel. Opravte myť so mnou niekto. Zelený sú. Žltí sú close. Lalko, zkus na nás jako víc mluvit, nebo prostě nám říkat, co bude jako dopředu, nebo jako zhruba do čeho jedem. Jo, nebo prostě... Kdybyže vím, tak povím. Okej. Okay. Nie, točí se tu 4 lode, furt dookola, okolo těma 3 lode a sandwichy už na zem, tak čo ti mám kolovat? Jo, ale pokiaľ na mňa nekričíš, tak ja som tak v chille, no. Čekaj, nemusíme sa tu normálne, čo? Buď v chille a hraj, hotovo. Česne. Ja som v chille, ale ja by som... chcel nejaké príkazy, pobeli.
tuto, doľava, doprava, sadni, lahni, štekaj. Hej, ja som si chceš víc cepovať. Řekne, udej backflip, tak udělám backflip. Že nejak RSIčko, ne, ten Jailor. Jailor. Kámo, toho by som zabil. Jebe. Ja som... Forship lobby ti tak neviem komentať, ako keď máme fullku. Že čo sa bude diať. To je poďa, proste... Jailor, to je random. Pozeral, tak ja by som ho zabil. Ja som zabil. No tak čo ti mám povedať? Hituj. No, napríklad. A ja to aj tak myslím. No, tak třeba nám môžeš říct, co si mňa ako večer. No. Bo čo si dneska cvičil? No, tréning som volil. Dneska mám rest day. Tam přišel Flexit. Nadili ho s těmi insidery věcmi o Megalul. Idem. Opravujte mi stožiar. Čo ty lava? Ribo, čo ty pravá? Chcem dať tretí dielo. Reduju. Dobre, beru ho. Tam, dostal jsem one ball. Kde mám pleky? Kde tak můžeš jít? Jep. Si.
dead. I'm a sandbag right now. Máš tam díru, myslím, na druhou. Potrebujem plenky na zadný mas. Idem. Tam som tam. Chcem mám vytáhnout ten mid? Ja chcem mid. Tam. Padá nám zadná. Som dead. Ja ho reznu. Chceš dropovať ten mid? Dropni to. Plachty doprava. Som si šiel to dobrať. Poprav kotvu. Otočíme to do hostilu. Na to, že máme v zádech ten hostel, nevím, jdou doleva teď. Nevím, oni jdou z druhé strany, na outside. Je to lepší, Engel, pomeď teraz. Arbici, neguj mid. Neguj prednú. Jdeš žlutý. Ty krása, zase sa mi tam zandal za longshoty. Fialový skús, ty sú bližšie. Stratíme angle. Chceš vytáhnuť? Raise mid. Máme mid ešte. Front? Front, ne, my front, I front. Dobrám. Deli už tam myslel na tu kotvu, ty vole. Lul. Vpravo angle. Počkaj, ideme na jednej plachte. Poďte pred dnu. Dostal som one ball. Dávam. Dresujem. Rybol. Utečeme. Fialových trošku. Ja
Len skočte bordnuj tu, alebo už nič. Žltých, žltých. Čekajte, ne? Rejzujte prednú. Dávam. Zadno. Lebo točia to preč, točia to preč, poďme, poďme do nich, nemusí to čapovať. Zdalo. Poďte pre dnu. Dávam. Rybol. Rybol, jo. Berám ti kybel. Dobrý, dobrý, bež, bež. Thunderbombu prebrať broadside. Nemám. Posílám. Ripple. Měl by být mrtvý jeden. Kill. Redko. Redko. Yeah. Edible. Poďme katovať za nich. Rejzujte prednú. Dávam. Zľava, iba jeden zľava. Teraz poď na pravú stranu už rejzovať. Vľavo má jungle.
Thunder bombu nemáš asi. Nemám, čiernu mám. To nie je len ja do piči, som dead. Musím vzít nějaký kanón. Chceš ty dvě střelaju? Jede, mrtvej. Nice. Tady je do spodky. Střílej čtyři. Aspoň jeden z vás se snažte. Já něco trefám, ale nevím čo. Maka borduje se. Borduje se, pozor. Má hit, má hit. Aha, on se bugnul. Jdeme spalevý. Bordí. Maka borduje se. Borduje se, pozor. Má hit, má hit. Bordí. Maka borduje se. Borduje se, pozor. Má hit, má hit. Teď to byla třetí hra, nebo druhá? Je poslední. Tohle je poslední, se zahrajem teď. Ok. Dobrý, no tak jsme projebeli dneska. 1,5 bodu. Jdeme za návštěvu. Jdeme na návštěvu za Skubem, takzvaně. Hrajeme jak absolutní trej.
daily mod check. Busters. Čo na cigá asi? Vytáčej do nás. Fialový. Speciálky někdo ještě. Já. Rejzny. Vpravo červený. Albo fialových. Dead jeden. Ale. Flandra. Če. Kurně. Jsem dead. Třetí dělo. Vyberu tě. Jsem mu ten naběh, ty kokot. U vás to někdo, když tak. Můžem dát. Mít to žár, jsem mrtvý.
Peti roď rambling in. Pojďme už ale vzít tu jejich procať. A nebo recover to. Opravujte, petnu. Prej spred na. Nestřílejte na kapitánku. Dead. I'm better than him. Cut. Jedna jednička bude střílet. Dobre, jedno. Rejzuj tě prednu. Potřebujem spolu. Tíba jeden, tíba jeden. People. Posílejte tam. Horím. Další mrtvej. Vladám. Prednu. Snipit, jestli nemáme úhel. Ze zadu jeden, nebo dva. Už bude. Pojďme, no snipe u nás, pojďme. Dvíhaj. Dali ho. Jde job? Jup. Pomne. Rebol. Začínáme se rastat tuhle lalko. Opravujte predný mast. To vezmeme z motorky. Vyhodili ma, potrebujeme vyrovnať wheel. A opraviť. One wreck, full broken.
Idem. Ten Will je full vrekej, opravuj. Hele, opravujte to. Rok, kurva. Zase redko. Jo, já, my jsme měli vrekej Will, víš. Som tu, choď vyjať pred dnu. Jo, jdu na to. Zatím neberem díry, takže pohoda. No, nevím. Začni zvedat další, já to tam namlátím. Mě dvíjat další. Mám a dropovat? Hoď to a připravte se na levé šoty. Ok. Kamo, kde je to redko, kde to končí? Aha, tam oni sú všetci v redku. Tak dvíjajte mi. A naenglujte tie plaky do vetru. Fuck. Dobre, som dead. Mimo lode. Ten mate? Mi opravujú doľava už. Ja budu potrebovať. Kamo, to nechytím, ty kokot. Budu potrebovať Baelios. Že si furt dělají díry z redka, tak... Prečo máme hodený ten mid? Ty říkal, že full drop, tak... Hovoril som, že nechaj ten mid. Dobre, už ideme z redka, idem farmidlovať. Tak ešte opravovať je left please. Jep, idem. Vyť nahoru? Ne. Ideme na nejakú loď. Tak vy chodte pomáhať dole zatiaľ. Ja to držím na hrane, jo? Vpravo máme angle, keď sme. Môžu nahoru RBC, nebo je to no go? Ještě kolik tam jedě, rutily? Jsme full demás. Nemám plenky. To byla. Tam na piču, absolútne na sršku. Normálne. Ja ani nepustím ja na tento deck nic. Nechajte synknúť. Nechaj synknúť.
Ba-da, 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 ba-da.